Během 50 let se ve vedení školy vystřídalo několik ředitelek. Jako první nastoupila na dlouhých 14 let paní ředitelka Marie Horníčková, po ní převzala funkci na téměř čtvrt století paní ředitelka Ludmila Bednářová a mou předchůdkyní se stala paní Božena Válková, která ve školce jako ředitelka působila 10 let. Přála bych si, aby všem našim malým svěřencům hezké vzpomínky na školku zůstávaly, o což se já, moje kolegyně i všichni ostatní zaměstnanci opravdu snažíme a já si toho vážím. Obec má velký zájem na tom, aby naše školka dobře fungovala a aby se v ní všichni dobře cítili. Závěrem mi dovolte, abych poděkoval všem učitelkám a zaměstnancům školy, kteří v minulosti přispěli k výchově našich malých dětí, a do další 50. popřál naší školce dobré učitelky, šťastné děti, spokojené rodiče. Děkuji za úvodní slovo paní ředitelce mateřské školy Ivaně Vyhnánkové a panu starostovi Jaroslavu Nimrichtrovi. Program zahájí žák první třídy základní školy Dominik Odstrčil. Když jsem byl maličký pacholíček, šlápl mi koníček na malíček. Nebyl jsem maličký, byl jsem už pacholek, zkažený rodiči ze škol i od holek. Nebyl to koníček, šlápla mi na hlavu, teď ji mám šišatou sešitou v ústavu. Představí se nám z písní Mateřinky, kterou se cvičily paní učitelky Pavlína Boriková a Ivana Vyhnánková. Hned po našich předškolácích vystoupí slečny ze skupiny Intro Postřelmov, které pod vedením Lenky Hajdukové předvedou tanec Pavni. Donesli se ke mně zprávy, že nevíte, jak se zdraví, když se ráno přichází. Společně s pedagoškami Pavlou Krňávkovou a Ivetou Heitmanovou si vybrali tradiční píseň o prvních školkových a školních láskách. Jako první se nám představí ti nejmladší, malé myšičky. Pod vedením učitelek Aleny Hojgrové a Jany Řihánkové se děti promění v tučňáky. Vystoupí děti ze Žabiček. S nimi štaneček se cvičily paní učitelky Marie Matějíčková a Šárka Tempírová. Jako poslední v pásmu nám zazáří školkáčci ze Zajíčku. Skladbu Malujeme sluníčko připravili z děvčátky pedagožky Pavlína Boriková a Ivana Vyhnánková. Aby byla to cesta, která
a Ivety Heitmarové si pro dnešní odpoledne vybrali pohybové vystoupení Námořnický bál. Nám pod taktovkou paní učitelky Borikové a paní učitelky Vyhnánkové zacvičí sportovní skladbu Do trenek. Berušky vás určitě mile naladí. Opět jej připravili paní učitelky Boriková a Vyhnánková. Klid ovšem nebude trvat dlouho, protože hned po nich nás přijdou vyděsit majoretky z první a druhé třídy. Paní vychovatelka Hana Kukulová nacvičila s děvčaty skladbu Strašidla. Děti ze Zajíčku ho společně s pejskem a kočičkou pro školku upečou. Nám zaspívá sboreček mateřské školky v netradičním složení. Takže se máte na co těšit, držte nám palce a prosím velký potlesk pro ty odvážlivce. Ostat třeba zeď, žád si krásně střevá.
celou mateřskou školku, která se s vámi rozloučí písní Komík. Naschledanou. Thank you.